Tak je to paráda, že jo? Je to můj první zápas proti takovému klubu, to je sen si myslím každýho a nádhera je, že jsme dokázali dobojovat aspoň ten bod a hrál se mi superově a říkám, splnil jsem se a přeju to každému na klipaci. Jsem rád strašně za to dětství, že jsem vyrostl na sídlišti. Já jsem už táta hrával za Bčko, takže už od 3 let jsem se pohyboval na tom hřišti nebo tak. Když jsem měl trénink, tak před tréninkem jsem byl na Husovce. Jsem hrával, šel jsem na trénink, po tréninku jsem šel na Husovku, zase jsem hrál. Nacvičený signál a gól! Kasper Heyer zase posazuje míč na hlavu Krejčímu a Spartu vede 3-0. Je to velký bojovník, typ hráče, jakého Sparta dlouhodobě potřebovala. Ještě pokračuje a gól, který dává Krejčí. Oni kopal Krejčí, ještě dá jeden spartanský gól. A Sparta vede Mladé Boleslavi pár vteřinek před koncem nastaveného času 3-0. Forza Sparta ACS, rudej dres, rudý srdce, rudo před očima je.